OK, takže lidi, budete čekat chvilku na video, který jsem teďka dotočil, reagovali jsme na Matanoe. Matanoe, díky. Fakt jako díky, jo, není to asi ironie. A jelikož je to už skoro týden, jsem vám sliboval, že vám vysvětlím Springlock obleky, tak jdeme rovnou na to. Jo? Takže Springlock Suite vymyslel William Afton a Henry Emily, protože jejich restaurace Fredbear Family Diner měla animatroniky jménem Fredbear a Spring Bonnie. A jelikož by bylo pořád drahý je udržovat v tom drátěném endoskeletonu, tak se rozhodli, že udělají takzvaný Springlock Suite. Když si do toho člověk vleze, tady zrovna vidíme Springlock Suite Bonnieho, když si do toho člověk vleze, tak si na sebe může dát oblek daného animatronika. Je doporučované se vyhýbat v těchto oblecích vody, páč by mohlo jít ke ztratu a nebylo by to potom vůbec příjemné. Na následky člověk může pak jít. Což se zrovna stalo u mistra Williama Aftona. Jelikož udělal pápa 5 dětem a narval je do animatroniků, do obleků animatroniků, tak byli nespokojení, ale pořád byli naživu. Strašili Aftona. A Afton, jelikož už s těma nechtěl mít nic společného, tak se jednou vydal do pizzerie ze Sekirou. A tohle to bude možná ten moment, na který jste všichni čekali. Zničil všechny obleky animatroniků a šel tam s Shadow Fredem, který ty ještě animatroniky k němu nalákal, aby je mohl zničit. Jenže co se nestalo? Duše byly nespokojení. A byl tam i Puppet, neboli byla tam i Marionette. A jelikož William Afton se bál, tak zalezl do místnosti Employees Only. Nepovoleným přístup zakázán. Tam viděl, jak můžete vidět, suite Spring Bonnieho, který měl mod pro animatroniky. A jelikož si ho na sebe navlíkl, smál se a všechny duše se na ně koukaly. Ale jelikož v té místnosti byly zavedeny trubky, ze kterých kapala voda, tak na Williama Aftona spadlo pár kapek vody a stal se tak Springlock failure. Pak už si člověk může vymyslet, co se Williamovi stalo. Po 30 letech tak se probudil, ale byl teďka v jinak pojmenované pizzerii. Ovšem, nejsem takový historik v Navloru, abych věděl, jestli ta pizzerie náhodou není
ta stejná, jak byla, když William zničil animatroniky. Ta restaurace, ve které se probudil, tak se nemohla jmenovat jak jinak než Fazbear Frights. Takže to, lidi, tohle bylo kompletní zhrnutí Springlock obleku, co jsem vytáhl nějak z paměti. Nemám tady nikde žádný list, na který bych si napsal scénář. A opět tady máme Nyancat v pozadí, hrajeme tady Slow Roads. A jako vždycky s touhle příběhovou bombou, kterou jsem vám tady teďka naservíroval na stůl. A to můžeme ukončit. A tím pa, fanoušci. No, to znělo divně, takže čau!